Hello there, tady je Hereslor, zdáme do cizet. Vítejte u další epizody ze Space Engineers. Ano, máme tu třetí epizodu. A jak jsem minule říkal, že doděláme auto. A kam se sakra podělo? Víte to? Ne? Ale tušíte to. Ono je totiž za mnou. Vedle mě. Jsem čekal, že není totiž razy. Ano, má torta. A ano, je to už připravené. Akorát jsem tam dodělal baterky. Mám další anon signál, kilometr. Asi zajedem. A hlavně, co je divný, nebo spíš, přidal jsem jeden mod, který se jmenuje právě randomly. Wow, modulary, prostě structures. Doslova objekty to přidává to. Ajíčka, že budu lítat na planetě. Takže jo, jinak bacha na ledu s autem, strašně se to smeká. Jak můžete vidět? Wow! A nechci o naše auto přijít. Ano, zatáčí to všema čtyřma. Je to z důvodu obratnosti. Jsou pohání, to všechny čtyři. Má to energii. Na 7 dní, teďka s baterkama, které jsou plně nabitý. A dneska, co budeme dělat, je, že to auto zvenku, horečka, zvenku upravíme, ne, to jsou sakra, podělaný LOPDčko. To auto zvenku upravíme, aby bylo nějaký pěkný, aby vypadalo zvenku. A ano, cigra. A pak to se uvidí. Půjdeme zkontrolovat, jestli se tady něco nespomlo. Nějaká struktura. Nic. No, to se stalo hodně často, pěduj. Koule. Padák. Tepadák. Tepadák. Ne, karko. Peníze. A steel platy. Tak, zbytek se může nechat příroda. A nebo vyzkoušíme vrták. Mám to spíš, že teda děláme na to, že ano, má to hydrauliku. Takhle já si nevím, pomalinku pojedu dopředu. A budu sice dělat co? Zákopy, jako blázen. Ale přitom sbírám kámen. Sice, počkat, co? To už je plný. Aha, už je to plný. No, tak bohužel, naš autíčko. Jak jsem říkal, není to těžička. Je to scout, který právě hledá ty dané ovorečka. A prohledává mapu. A je dělaný právě na cestu několik dní. Jeho úkolem je právě najít něco zajímavého v dané oblasti, dát tam waypoint a vypadnout. Takže jo. V tomhle autě právě bude nejdůležitější ten senzor, co je vepřu. Tady tohleto. Malý vrták, nějaký cargo, survival kit, solární panely, který dáme pryč z auta, z toho velkého. Co tam je? Co to bylo? Podívej se, to taky, to něco bílýho probudlo. Wow. Sakra. Co? To fakt nic, co je. Tam je cíl 1,7 km. Pojďme se tam podívat. Tam něco je, nějaká... Zase? Nějaká budova? Vidím správně. Nebo něco? Tam bliká bíle. Zase to není jenom jako. Je to zelený. Takže to je přátelský.
Ale tam něco fakt je. Tamhle druhý, jedna půl. Co to dělá? Co to? Outpost. Základnička. Tam na ty skále taky něco. What? OK. Auto. Čekej. Pistoli jsem si nevzal. Skvělý. By bylo červený. A hlavně by tady byly boti. Co by to hlídalo? Žebřík. Vstup. OK. Co to máš? Co to je? Bluetooth. Bluetooth. Holy shit! Kimi. Tady jsou, to je zbrojnice. Jídelna, popelící místnost. Mocné zásobníky. Tu nemá trše. Žádný elitní prtáky, bohužel. Postel. Programovací blok, který pozuje hodiny. Ano, toto je skutečný čas, kdy natáhlačím. Survival kit, který nic není, protože to je práci. Auto 2. Let, tuda. Jak ti vede? Je, protože jsou napálení solární. Máme taky něco. To jsme my druhý. Stoj. What the fuck? V ty skále. Holy. To je helipe. Co to je? To fuck? To je habitat. Pokud jde, co je habitat, tak to jsou tyhle buňky. Sakra, jsem se tady zamkl. Basica jsem byl. To je basica, doslova. Takhle na skál. Okay. S absolutně nádherným výhledem. Jsem se možná přestěhujem. Možná. Je to tady mrňavý. Lidi, mám nápad. Co takhle? To postavit tu naši základnu novou. Na skále. Inventory full. Akorát, kdyby jsme parkovali auta. Fuj, já se tak. Vrátíme se tam, ne? Nemáme auto. A tam jsem. A materiál. Máme ale pušku, která se nám rozhodně bude hodit, protože boťáci. Když jsou dost ohubu na to pozor. Když jsem si s nima hrál v kreativu, tak byli ohubu. Ano, signál, tři kiláky, tam nejdu. Pozdě. A tak jeď. Bum. Dobře, tyhle pusty jsou pěkný. Možná časem propojím svojí zák. To bych musel vykácet tyhle všechny stromy. Propojím základnu s tamtou skále, ale ty na ty, u ty vody. Unloading world. Co se stalo? Error? Prosím vás. Well, joining please. It's okay. Tak já se napojím. A hnedka jsem. No. Tak máme špatnou zprávu.
nemůžu pokračovat v natáčení. Nebojte, svět je v pořádku. Ale stala se smutná věc. Spadl s tým. Což znamená, že nebude workshop. Takže se mi nenačtou módy. Nice. Tohle byla. Ne, není to konec celé epizody. Ale natoču to prostě, až bude s tým. Což bude pro mě zítra, protože teďka je půlnoc. Viděli jste video od kanálu Dámehry.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.